This is not how I imagined my first day. So, where's your dad? He's gone. Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videjka a dneska tady máme další díl z Resident Evil 2 Remake za Leona. A myslím si, že dneska je to asi poslední díl. Takže uvidíme, co se tady v tomhletom díle stane. V jiném díle nám umřela Ada a Claire. Ne, Claire jsme našli a měli jsme boss fight. Ježiš, tady tak vole, ježiš, jej, au. Ty vole, Stranger Things. Počkej, ono nás to jako zabije na jednu ránu. Aha. Tak. Kudy? Tudy. Tak. A jdem dolů. Kde ten, vole? Lehni. Tebe běž. Oh shit. Ne. Oh shit. Prosím tě, už chcípni, ty vole. Žiješ, ty vole? Nebo už jsi mrtvý? Náboje, ty fakt jako potřebu. Co to je, ty vole? Musím dát sem. Tak, dej to tam dovnitř. A jdeme. Super. Oh shit. Je, ne, ty vole. On nějak zmutoval, ty vole. Je! Ah! Ty kokot! Co si jsi zač? Yeah.
Ty vole, přestaň se tady furt rozmachovat, ty sráči vyprcanej. Vole, tě spálím na kůži. Jau! Ty vyprcaná chcánko. Jau! Já jsem v prdeli. Já jsem v rytí. Já jsem v rytí. Už chcípni, ty vole. Jsem dead. To je docela hrubé, ty vole, co to bolí? Ty vole, já žiju. What? Raketomet. To byl kdo? Tak to jsem dead, ty vole, musím si to lupnout. Vem to. Ho, že by byl dead? Tak, oh, vláček. Naskoč na něj. Ty kokot, ty kokot. Vole, skoč do něj. Skoč do něj! Ty vole. Ještě, že ten tyran už je mrtvej, ty vole, že už ho nikdy neuvidím. Ale to nevyhazuj, ty vole, to ještě budeš asi potřebovat. Ty vole, on to odhodil, tak ty jsi kokot. Takovou práci mi to dalo, vole, sehnat a ty to odhodíš, kreténe. Claire? Ty vole, let's go. Ha, to byl konec. Let's go. Tak jsme to dohráli. Po 6 hodinách hraní. OK lidi, tak já tím pádem doufám, že se vám dnešní díl líbil. Určitě zanechávejte like i odběry. Za 4 dny se těšte na pokračování za Claire. Určitě to chci natočit a dotočit tuhle hru. Takže doufám, že se vám to dnešní díl líbil. Určitě zanechávejte odběry a lajky, jak jsem říkal. A zatím zdarec. Aha, ještě není konec. Oh shit. OK. Takže to se asi dozvíme, co se stalo za Claire, ne?
15 saveů, story completed, Leon Kennedy. A máme to za 5 hodin 10 minut. A dostali jsme Bčko. To není vůbec špatný, to je dvojka. Jako ve škole. A tohle byl teda konec. Já teda doufám, že se vám to líbilo. Za mě to bylo hodně dobré. Asi se vám něco odemklo. Bonusis. A models. Tohle jsme nepotkali snad, ne? Jo, to byl tam ten v té vodě vlastně. A máme tady tři ještě potom extra módy, který si taky chci natočit určitě. Takže ještě po Claire budou tři díly za tyhle ty tři postavy. A Results a Costumes. Aha, odemkli se nám nový kostýmy. Casual. Police a police inruit. OK, a tady máme další potom obleky. OK. Tak já doufám, že se vám to líbilo a zatím zdarec.